Já vám všem přeji hezký dobrý podvečer. Kladím se, že jste se dostavili v tak hojném počtu a zase tu zaplnili. To samozřejmě dělá ty naše čtvrtky tady velikými, protože bez lidí by to samozřejmě nemělo vůbec žádnou cenu. Ukazuje to, že ty americké volby samozřejmě poutají mimořádný zájem a velké emoce a velké debaty. Já se úplně na úvod ještě řeknu, tak jak je zvykem, jednak chci poděkovat nadaci britských konzervativců New Directions za podporu, protože my z toho dokonce dáme tentokrát dohromady nějaký sborník, takže lecos bude i písemně zaznamenáno, aby jsme zdůraznili historický význam těchto voleb. Takže to je poděkování a zároveň, tak jak bývá zvykem, já myslím, že to ještě nebudeme mít teď na té reklamě nahoře, protože nemáme připravenou tu grafiku, ale 1. prosince jste samozřejmě všichni taky zváni, budeme tu zahajovat takový cyklus diskuzí na téma budoucnost konzervatismu v Evropě. Třeba to nebude v takové depresi teď, už jak to hrozilo ještě nedávno. Poctí nás návštěvou John O'Sullivan, známý speechwriter Margaret Thatcherové, Gerald Frost, anglický novinář, který působí jako zástupce ředitele v Danube Institute, a předpokládám, že to bude také Petr Fiala a Alexander Tomský. To k 1. večeru, čtvrtek 1. prosince od 17 hodin. Předpokládám, že budeme pak v tom pokračovat i s dalšími cizinci v průběhu jara. Ale teď už k dnešku. Já jsem, když jsem přemýšlel, koho na tu dnešní debatu pozvat, tak jsem to udělal schválně nevyváženě, jo. Takže jako jsou tady prostě pravičáci dneska, myslím. I když samozřejmě i mezi pravičáky se názory lišily a možná liší, takže myslím si, že nebudete ochuzeni o určitou názorovou diferenciaci tady mezi dnešními váženými hosty. Krátce, myslím, já nemá cenu, abych tu dopodrobna říkal životopisy pánů, kteří se mezi nás dostavili, tak velmi stručně určitě znáte Erika Besta, plně česky hovořícího Američana, žijícího v Praze, ale ta letoucí vydávajícího známý bileten Fleet Sheet, který se zabývá zákulisím české politiky. To myslím skutečně neopominutelná tiskovina pro každého, kdo chce být trošku inside. A zároveň člověk, který také v posledních dnech hojně vystupoval v českých médiích na téma amerických voleb a byl, myslím, jeden z mála, kdo byl schopen předpovědět výsledek. Navíc my jsme se rozhodli, že to budeme, to je česká debata tohleto, takže jenom čeština, nemáme tu žádné tlumočení a Erik samozřejmě po letech v Praze s češtinou nemá žádný problém. Jsem moc rád, že přišel Ondřej Hejma, žlutý pes mezi nás. Já jsem si nedávno čet takové, byla taková anketa, která se objevila v biletenu Institutu Václava Klause, a Ondřej možná nepředpověděl, ale měl v tom své srdce, takže myslím si, že přijde člověk dneska, nebo přišel člověk, který má radost. Je tu mezi námi Roman Joch, spisovatel, letitý komentátor, konzervativní, takový hlas prostě volající skoro na poušti v Čechách, který, myslím, potřebujeme jako živou vodu. Letitý zakladatel a ředitel Občanského institutu.
s kterým máme také tu čest spolupracovat a konec konců i ten dnešní večer je výrazem určité spolupráce. Člověk, který zase, jak já vnímám, měl určité obavy z toho. A konečně je tu také Jefim Fishtein, matador českých diskuzí, nyní zase působící v rádiu Svobodná Evropa, pravidelně publikující zejména v Reflexu. Tak, tím bych považoval představení za vyřízené. Jsou to všechno známé tváře, které nepotřebují prostě, myslím, větší představení. A půjdeme rovnou k věci, je to moderovaná debata, já na úvod prostě takhle bych rozhodil pár otázek a myslím si, že se dneska skutečně necháme záležet na tom, aby jsme dali hlasy vám, jo, protože hýbe to Prahou. Ta kampaň, myslím, se vyznačovala mimo jiné tím, že v ní byly obrovské emoce. Jako jo, to si myslím, že ti, kdo hodnotí volební a politické kampaně, se tím jednou budou zvlášť zabývat, jako pokud jde o role emocí ve spojení s těmi novými sociálními médii. Takže bych začal možná těma emocema, prostě trošku odkryt karty. A pánové, jakou máte emoci, když jako jste se dneska ráno probudili nebo jste bděli? Já mám těžký den, mimochodem zase, jsem se vrátil z nějaké poslední kavárenské veřejné debaty, asi média v noci a o 6 jsem už odjížděl do televize Nova. Ale taky prostě ta noc byla plná emocí, co se dalo krájet tam někde v kafe u Mlejna a v televizi Nova taky, jako no, tam prostě Milan Horáček tam byl se mnou a kandidát na prezidenta udělá prostě v té emoci dvě fatální chyby, jako jo, přizná, že vsadil 100 tisíc na Hillary Clintonovou, čili vsadil na špatného koně a ještě zveřejnil, že 100 tisíc, což samozřejmě pro normálního Čecha je částka absolutně nemyslitelná, že jo, takže nevím, nakolik si tím pomohl, myslím si, že si hodně ublížil. Čili ty emoce tady prostě hrají roli, kdy prostě některý lidé možná ztrácí trochu kontrolu. Pánové, dámu tu nemáme, to až bych řekl v tom dalším sledu, jakou jste se probudili nebo probděli do dnešního rána s emocí? Máte radost? Máte strach? Kde začneme? Já bych řekl Erik jako Američan a pak budeme pokračovat s Ondřejem a s matadory české scény. Nevím, jestli to funguje. Nemačkat. Není co mačkat. Tak já jsem musel vstát velice brzy. Nefunguje. Něco bych zmačknul. Teď to funguje? Ne. Dej si to. Jeden, dva, tady nám to funguje teda, tady. Tady vpravo. Jo, možná jsem jenom příliš daleko. No, já jsem musel vstávat brzy ráno, protože jsem to komentoval v různých médiích, ale měl jsem trošku pocit jako při Brexitu, protože jsem šel spát brzy tehdy s pocitem, že vyhraje zůstat. A pak, když jsem se probudil, jsem zjistil, že je to úplně opak. A tentokrát jsem mezi 3. a 4. hodinou měl podobný pocit, že některé stanice americké, jsem sledoval americké, i český rozhlas vlastně, nechtěli přiznávat, když už to bylo jasné, jak to asi dopadne, tak stejně nechtěli to přiznávat, opravdu nechtěli. A už jsem měl pocit, že oni si myslí, že když to popírají, tak nějak změní ty výsledky. A já si pamatuju, co jednou říkal pan Hertzmann, sociolog, a dělá průzkumy, že vlastně už je to rozhodnuto, my to jenom nevíme. Že ty výsledky, je to už rozhodnuto, jenom nejsou spočítané a my to nevíme. Takže z tohoto hlediska bylo to trošku komické, zvlášť když už to bylo jasné a taky jsem měl pocit, že nevím proč, ale co se týče Floridy, opravdu nechtěli v americké televizi přiznávat, že Trump to vyhrál. Chápu, že je tam hodně bodů, takže z tohoto hlediska ano, ale v jiných státech, když už to bylo spočítáno ze 70, z 80%, tak už řekli,
Clintonová nebo Trump, ale Florida měli tam 91%, 93%, 97%, stále nerozhodnuto. A bylo to trošku podivné. Tak jsem měl pocit, že opravdu tentokrát ty média, jak jsme to už pochopili, si přáli, aby vyhrála paní Clintonová, a nevím, jak si to hodlá vysvětlit. A jakou měl Erik u toho emoci? No, já jsem dneska v blesku řekl, že vyhraje Trump, tak samozřejmě jsem chtěl mít pravdu, takže z toho hlediska. Ale já mám strach z toho hlediska, že já to vidím tak, že chcete pomalý pokles Ameriky, tak chcete Clintonovou. Jestli chcete rychlejší pokles, tak spíš to bude Trump. Ne kvůli tomu, že Trump to udělá, ale spíš jak reaguje zbytek světa, jak reaguje demokratická strana, republikánská strana, centrální banky a tak dále. Takže z tohoto hlediska mám trošku strach, že ten Trump nemusí přinést to, co jeho příznivci očekávají. Tak, Ondřej, jakou máš ty emoci? Dobře, byl jsem vyzván, tak já udělám taky tu paralelu s Brexitem, protože u mě to bylo jinak, teda než u Brexitu. Tam, i když samozřejmě průzkumy ukazovaly, že Remain jako je favoritem, tak šance byla. Cítili jsme ji všichni, trošinku jsme ji cítili. Takže jsem si to dal opravdu do 3 do rána a cítil jsem ten zvrat, viděl jsem ten jásot, který se tam ozýval z Newcastlu nebo bůhví odkud. Takže to jsem prožíval velmi značně. Pokud je o včerejšek, tak jsem dlouhodobě sledoval, bohužel mám jenom CNN. A to byla doslova hrůza. Ten aktivismus byl neskutečný. A musím říct, že když jsem se v neděli díval na Farida Zakariu, který má ten svůj pořad GPS a je to ikona CNN a intelektuální fajnšmekr, který se prostě podíval na kameru a řekl, Donald Trump je rakovina demokracie v Americe. Tak jsem si říkal, no tak to naše média jsou úplně senzační proti tomuhle. Takže jsem to zabalil velmi záhy, šel jsem si lehnout, protože jsem vůbec netušil, jako nepředpokládal, že by to mohlo dopadnout jinak. No a když jsem nad ránem prostě tu televizi zapnul, protože zvědavost mě probudila samozřejmě, tak už jsem viděl, i když zdaleka nebylo jasno, dlouho se zatloukalo, ale už ty výsledky byly jasný a modrá zeď se začala hroutit a bylo to optimistický a upřímně řečeno, pokud jde o emoci, tak jsem se z toho teda doteďka nespamatoval úplně. Je to ještě pořád nějaká taková mlha, zvláštní pocit, nereálna úplně, jo? Protože to, že se to stalo, je pro mě těžce vysvětlitelný, když racionálně už tomu všichni rozumíme. Takže pokud jde o tu emoci teda, Sašo, tak opatrný optimismus, Eriku, nemůžu si pomoct. Je tam i ten optimismus a to já vysvětlím proč a psal jsem to právě v té anketě, na kterou tady bylo naráženo. A říkal jsem, Trump, kdo to je, teď ho neznáme, vůbec nevíme, kdo to je, vypadá strašně, mluví hrozně, všechno je úplně špatně. Ale některé ty věci, které říká, nejsou úplně blbý. A to, co je na tom dobrý, je, že to říká oficiální nominant republikánské strany, který se dostal až do finále. Takže od té doby ho beru vážně. Romane, radost nebo strach? Já jsem v těchto volbách nebyl nadšeným fanouškem nebo podporovatelem žádného z obou kandidátů. Oba dva považuji za vadné osoby v různém ohledu, takže emocionálně jsem nebyl nějak vypjatý, nebyl jsem stotožněn s někým, věděl jsem, že ať bude zvolen kdokoliv, tak pokučím rameny, no tak co se dá dělat, že jo, jako shit happens, no. Takže emoce byly takové, že já jsem byl od 3 do 4:30 v Nově, to jste všichni spali, což je v pořádku, pak jsem se dostal domů na hodinu dalšího spánku a
pak rozvést děti do škol, no a pak zase do České televize, kde jsem byl dopoledne. A v Nově, když už jsem tam byl v noci, jsem viděl odhad, že ve Virginii bylo jenom 17% spočtených a vedl Trump. Jsem si řekl, tyjo, pokud Trump vede i ve Virginii, nakonec ji získala Hillary, tak tady bude trumpovská vlna. Z okolností tam vedle mě seděl pan Stehno, člověk, který je jedním z členů té skupiny české Palec vzhůru pro Trumpa, podporovatel Trumpa. Takže on byl taky spokojený. No a emoce po tom výsledku je taková, že jsem si říkal, bude legrace. Tak teď bude legrace. Z Hillary by to byla nuda, ale jako kolotoč nekončí, bude legrace. Tak co, směješ se nebo fiefíme? Já se spíš připojím k Romanovi. Taky si myslím, že bude na co se dívat, na co se těšit. Hele, do mikrofonu. A když mluvíš o pocitu nebo emoci převládající, protože moc jsem to nenaspal v noci, k ránu jsem měl pocit určitýho vzteku sám na sebe, že přesto, že jsem velmi konzervativním voličem republikánů, tak jsem si přece jenom nechal promít mozek tím soustředěným náporem všech možných prostředků, sdělovacích médií a tak dále. A až nakonec jsem přestal věřit v to, že republikáni mohou zvítězit. Příliš koncentrovaný byl ten nápor skutečně. A zajímavý je, že jakýmsi obracením listů to připadá k smíchu spíš. Já když jsem dnes na večer, když jsem se díval na stejný zpravodajský informace, které čerpám z těch portálů zpravodajských amerických, a stačilo se podívat na zprávy, které byly 14 hodin staré nebo 15 hodin staré, to znamená v noci, a viděl jsem bez výjimky, jak vítězoslavně kráčí Amerikou Hillary Clintonová. V některých už byly paní prezidentko, paní Mrs. President Clinton, už se tiskly titulní strany. Natolik, a bylo hodina před oznámením výsledku a oni ještě sdělovací prostředky nemohli se zbavit tom podivného klamstva a mámení, že skutečně jsou svědky vítězství. To je úžasná věc, která se stala poprvé v dějinách. Poprvé protestní hnutí nebo protestní nálada zasáhla tak vysoko. To už nejsou komunální záležitosti ani přistěhovalci. To je prezident Spojených států, který ho zvolila protestní vlna. Bude třeba to zohlednit. A bude třeba spoustu věcí zohlednit. Já si myslím, že Ameriku čekají velmi krušný léta. Ale protože Amerika je svérázná laboratoř lidstva, tak to, co čeká Ameriku v příštích měsících, tak Evropu stejně čeká za rok, za dva. Tam tady není vůbec žádný jiný vývoj nebo jiná civilizační alternativa, která byla jiná. To samé, ale možná ještě v horší variantě, protože Amerika mezi tím najde snad nějaký modus vivendi, zdá se, že ho i najde. Já rozhodně pocit strachu nemám, protože co je vlastně prasknutí nádoru? Je to důvod k strachu, k radosti? Farid Zakaria, tady je třeba si pamatovat, že tento nesmírně vtipný a nesmírně inteligentní člověk celou poslední dobu, v posledních letech byl zahraničně politickým poradcem prezidenta Obamy. Poradcem, takže spousta z toho, co dokázal udělat nebo spíš neudělat Barack Obama, tak vycházelo z poradcovské úlohy Farida Zakaria. On vlastně komentoval sám své rady a porady, to, co dával Obamovi na CNN, velmi inteligentně, ale globálně vzato velice nesprávně. Vždyť Trumpa splodila demokratická skutečnost demokratické strany, splodil Barack Obama a Hillary svou naprosto nesnesitelnou svým svazáckým úsměvem nalepeným na tváři, nepřirozeným postojem, tím poskakováním a tím vším. To nemohlo nevyvolat protestní nálady. Takže nádor prasknul, teď je na nás sledovat, bude z toho zhoubná nemoc, nebo bude z toho naopak zacelení toho. Snad se později dostaneme, ale s tím spolu i praskla jedna obrovská politologická fáma, která existovala celou dobu, a k tomu se snad ještě dostaneme. No, já vlastně
Ty další dvě otázky, které bych chtěl položit, co se týkají vlastně dvou okruhů problémů. Jo? Ten první je, vy jste zmínili tady dva vlastně tu podobnost s tím Brexitem, pokud je o to veřejné očekávání. Jo? Pravděpodobně většina vlastně lidí, která by byla nucena si nějakým způsobem vsadit, tak by si vsadila spíš na Remain. Stejně tak i to tady vlastně Ondřej říkal, že prostě vlastně většina lidí, když byla nucena jakoby sdělit, kdo si myslí, že ne komu fandí, ale kdo si myslí, že jako bude první na pásce, tak se Hillary objevovala samozřejmě daleko častěji. Jo. A my jsme tu, čili jedna věc je tady, že vlastně my čteme měsíce a měsíce různé veřejné výzkumy veřejného mínění. Měsíce a měsíce koukáme na takové duo fotografií, kde jeden se směje, druhý se šklebí. A z toho se vytváří prostě nějaké veřejné očekávání, které pak opravdu ve velmi drsném rozporu s realitou. Jo? To byl příběh Brexitu, to je příběh amerických voleb. Myslím si, že to může být velmi snadno příběh francouzských voleb příští jaro. Co je vlastně, co tam vlastně tady říká, zkuste se nás zamyslet nad tím, jak to, že tu máme úplně prostě rozevřený nůžky mezi vytvářením vlastně jakéhosi veřejného očekávání o výsledku a mezi tou realitou. Proč ty průzkumy nesedějí? Je to, co to je, jako co je, co si z toho máme odnést? Proč Trump vyhrál nakonec? A proč nevyhrál těsně, ale solidně? Asi tři body. Za prvé, jeho voliči, jeho stoupenci ho volili proto, že považovali za autentického, že říká to, co si myslí. Hillary to byl robot, který mechanicky opakoval to, co jí týmy poradců připravili. Neautentická uměla. To, co mnozí kritici Trumpa všem těm němu vytýkali, ta vulgarita, buranství, urážky, naopak pro jeho stoupence bylo důkazem toho, že on skutečně říká, co si myslí. Mluví, jak mu pusa narostla a v tomto je jiný než všichni ostatní politici. To je jeho úžasná devíza. Druhý důvod, to znamená, vnímali v něm někoho úplně nového. Musíme si uvědomit, že on je první outsider. Ne, ale jestli do toho můžu trochu skočit. Tohle začínáš odpovídat na to, proč to dopadlo, jak to dopadlo. Ta má otázka byla ale trochu jiná. Proč vlastně se tady předtím vytváří očekávání, že to bude úplně jinak, než to nakonec dopadlo? Jak to, že ty lidi jinak hlasují? Buď jsou ty průzkumy veřejného mínění zaspinovaný, sfalšovaný, zaplacený, anebo ty lidi říkají něco jiného a pak jinak hlasují. A tady já se chci dobrat, protože už je to opakující se fenomén a myslím si, že všechno nasvědčuje tomu, že se bude znovu opakovat. Jo? A myslím si, že má cenu se pokusit tomu porozumět. Já si myslím s jednou větou, že mnozí voliči Trumpa prostě nepovažovali za potřebné to těm polstrům, těm, kdo dělají průzkumy, vůbec říci, že budeme volit Trumpa. Byli tak naštvaní na situaci, že proč já vám mám vůbec říkat, že budu volit Trumpa? Vy mě vůbec nezajímáte, běžte k čertu. To znamená, ne, že byl halý, ale odmítli se bavit s těmi lidmi. Já myslím, že si naznačil pár těch odpovědí, na každé je něco pravdy, určitě tam nějaký menší spin bude, rozhodně. Určitě je tam ten klasický fenomén toho, že lidi se někdy docela stydějí říct, koho budou doopravdy volit, protože to momentálně není politicky korektní, není to správný, není to většinový názor, to jsme zažili na Slovensku za Mečiara, tam prostě všichni říkali Mečiar, kde pak v žádném případě a najednou vyhrál, že jo. Ale někde jsem ve vzduchu zaslech teorie, která mě zaujala, že ty klasické průzkumy veřejného mínění, ty klasické otázky, které jsou kladené stále na stejná témata, prostě nezachycují to, co se v té společnosti děje.
že lidi najednou začínají uvažovat úplně jinak a zajímají je jiný hodnoty, než na které ty otázky jsou kladeny. Čili je možný, že prostě sociologové a ti, co dělají průzkumy, budou trošku muset změnit metodiku nebo se na to zaměřit. Na druhou stranu si zároveň vyvracím tuhle teorii tím, že byla spousta lidí, kteří ty průzkumy měli úplně správně, jak se ukazuje. Kellyanne Conwayová, manažerka Trumpovy kampaně, to měla. A já si vzpomínám včera, nebo kdy Trump mluvil a říkal, vedeme o 2%, bylo to na Drudge. A já, protože jsem to neznal, tak googluju, že jo, Drudge Report, podivná nějaká publikace, a tam to měli úplně správně. Takže chce to chtít akorát, no. Eriku? Když nám říkali tak dlouho prezident, další osobnosti, že máme občanskou povinnost volit paní Clintonovou, občanskou povinnost, a to já cituji, tak a když já čtu každý den New York Times a Financial Times a pak další, který ne tak pravidelně, a ani si nepamatují, že by tam byl nějaký komentář nebo článek, který je pozitivní vůči Trumpovi samozřejmě, no tak tam se objevuje ta občanská povinnost. Ty autoři už tím sledují, už dělají tu povinnost, už splňují tu občanskou povinnost. Dneska jsem shodou okolností potkal na velvyslanectví pana Hertzmana, který je sociolog, má průzkumnou agenturu, a tvrdil on, že ty průzkumy nejsou falšované. On si myslí, že nejsou zmanipulované. To znamená záměrně prostě falšované. Tak dobře, možná nejsou, ale jestli autoři z 95% v těch hlavních médiích mají v sobě ty pocity a tu občanskou povinnost, no tak proč bychom nemohli taky předpokládat, že ti, kteří vytváří ty průzkumy, mají stejnou povinnost v sobě a vytváří otázky tak, aby dostali odpověď, kterou chtějí. Jefime? Určitě nikoli náhodou se rozcházejí i hodnocení třeba televizních debat. My jsme se ještě nedostali k tomu. Údajně 3 vyhrané debaty, nulový výsledek. Má vůbec smysl něco takového podnikat? Má smysl to hodnotit z pozice televizních kanálů, které jsou zaangažovány totálně, jako CNN? Nemá smysl, podle mě. Ale mediální teorie byla to teď, že má velký smysl. Je třeba říct poctivě, že existuje pár málo agentur, který se nemýlili, Los Angeles Times, Bůh ví proč zrovna ten deník měl vždy poctivě údaje, které se zhodly nakonec s výsledkem, nevím proč. Pak existovala teorie těch 13 klíčů, podle kterých ten autor, jehož jméno se nepamatuje, něco jako Lip, něco, tak to předpověděla údajně po 7. správně podle nějakých 13 ukazatelů jiných. Ale jsou to výjimky. Tak skutečně přes 90% agentur předpovědělo velmi špatně. A to s velkým rozdílem předpovídali 4-5% rozdílu ve prospěch Klin. Nevím proč, ale je to jev. A myslím si, že není to jediný jev, který budou muset teď v Americe přehodnotit. A možná nejenom v Americe. Tam je spousta teď podstatných věcí, které budou muset přehodnotit, včetně politického systému, včetně rekonstrukce těch stran. Teď stojíme před neuvěřitelnou perestrojkou prostě amerického systému. No, díky. Já ještě možná jenom jeden komentář k tomu si jakoby dovolím. Já jsem měl dneska tady cizí studenty na CEVRO, prostě z celého světa, tady mám takový kurz, jsou jako výborní studenti, a odpoledne jsem ještě měl na geografii český studenty a vlastně jsme měli takový brainstorming na tohle, já jsem tam tuhle tu otázku kladl a teď jsme se jakoby snažili dobrat nějakého vysvětlení. Jo. Tady je jakoby jedno takový, já ty noviny nekupuju normálně, jo. Nekupujte, protože jsou strašně manipulativní, ale já jsem koupil kvůli té fotce, to je dneska ráno, kde ještě nejsou výsledky, ano. A ty fotky už jsou opatrný, jo. Ale
vlastně vzpomeňte si, my jsme vlastně rok sledovali toto dvojici, tady byl příšerný šklep, jo, Donald Trump příšerný šklep, a tady byla prostě happy, veselá Hillary. Ale oni takhle doopravdy vypadají, Saša. Já teda Hillary Clintonovou jsem mnohokrát jako měl čest vidět ještě, když jsem byl, a znám úplně jiný polohy, ty nemediál, ty kdy není nadsazený ten oficiální úsměv, jo. Trumpa neznám tolik, ale tohle jsme jakoby viděli, jo, rok, a viděli to všichni ty respondenti, na o nás nejde, že jo. A teď se pod to dávali ty nálepky, že jo, rasista, xenofob, a tady státotvorný, konstruktivní. A vlastně pak možná není divný, že se jakoby opravdu reálně liší to, co ten člověk pak jako respondent odpovídá do telefonu na otázku nějaké agentury, která sbírá ty údaje, což není intimní akt, jako to je to nějaká konverzace, kdy ne možná ten naštvaný blue collar člověk někde z Pittsburghu, jo, nebo tam z West Virginia, ale bych řekl vzdělaný, vysokoškolský lidi, kteří mají plný zuby prostě té politické korektnosti, tak oni nepřiznají prostě barvu, když je to konverzace, protože se vlastně jsou naučený se bát, jo. Čili oni řeknou něco jiného, než pak vlastně udělají o té volby, kde je to skutečně intimní a kdy na vás nikdo nekouká. Ani přes rameno, ani do očí. A že takhle vlastně možná nám vzniká ty jiný čísla, které čteme před volbama a to, co pak vidíme po těch volbách. Já jenom kratiš se doplním k těm motivům a k těm anketám. Pořád se mluvilo o tom, že to je zvolení Trumpa je na základě jakési zloby, vzteku, zoufalství, ale jeden můj kamarád, muzikant, který je rovněž americkým občanem, si myslí, a já s tím docela souhlasím, že to je i zvědavost. Že to je prostě zvědavost. Lidi už mají dost těch konfekčních politiků a Hillary je toho teda kvintesence a prostě už je to nebaví, už je to nuda. Říkají si, no tak ten Trump, jak říkal tady kolega, aspoň bude sranda. A já myslím, že takovýhle otázky zatím v průzkumech veřejného mínění ještě nejsou, což je škoda. Já se omluvím. No a tím se dostáváme vlastně, už si začal odpovídat. Menší žaludeční. Jasně. Tím vlastně Ondřej začal odpovídat jakoby na tu moji druhou otázku. Ne, co nese za význam jako ty rozdílné čísla, ale co nese za poselství vlastně výsledek těch voleb. Co nám to říká? Roman? A ještě před tím výsledkem, tak čistě taková úvaha. Podívejte se od voleb 1980 až do voleb 2012, to znamená 32 let, jednu ze tří nejvyšších vládních exekutivních pozic, to znamená prezident, viceprezident a ministr zahraničí, vždycky zastával nějaký Bush nebo nějaký Clinton. A nejdřív George Bush starší viceprezident 8 let, pak 4 roky prezident, pak Bill Clinton 8 let prezident, pak mladý Bush 8 let prezident, pak 4 roky Hillary, ministryně zahraničí. No a v situaci, kdy ve dvou rodinách je jeden ze tří nejvyšších exekutivních postů, tak to těm lidem už leze na nervy. Takže lidé, v primárkách skončil Jeb Bush a v těchto volbách Američané řekli, dost bylo Bushu, dost bylo Clintonu. To je další z důvodu, kromě té umělosti Hillary Clintonové. No a teď co znamená? No tak a jasně, je to, těch důvodů může být mnoho. Ekonomická nedobrá situace střední třídy, backlash bílých mužů ze střední třídy, středního věku a tak dále. Ale já si myslím, že Američané chtějí naději a změnu. Všimněte si, to střídání republikánů demokratů je naprosto symetrické. Po Reaganovsko-Bushovské éře přesně 8 let byla Clintona demokrata, pak přesně 8 let George Busha mladšího republikána, pak přesně 8 let Baracka Obamy demokrata, no a teď zase nastávají republikáni. To znamená, americký volič chce znovu naději a změnu. Před 8 lety zvolil Baracka Obamu, mladého, neskušeného politika,
který se ukázal být jako velice špatný prezident, jak v zahraniční politice, tak v domácí. No a nyní chtějí znovu naději a změnu, a proto zvolili někoho z totálně opačného křídla. Barack Obama je establishmentem mediálním, politickým vnímán tak trošku v rukavičkách, protože ten establishment je doleva vychýlen, ale on ve své době byl velice radikální politik, ne tak, jak mluvil ohlazeně, ale jeho program byl na americké poměry radikální jedním směrem, a Donald Trump je stejně radikální jiným směrem, ale není větším radikálem nebo extremistou Donald Trump, než byl před 8 lety Barack Obama, jenomže takhle se to neříká. No a koho si teda zvolili nyní, když chtějí naději a změnu? Neskušeného starého nepolitika. Já se obávám, že mnozí stoupenci Donalda Trumpa budou časem zklamaní, stejně jako jsou nyní zklamaní stoupenci, bývalí stoupenci Baracka Obamy, někdy možná ti sami lidé, když se díváme na ty hlasy z Wisconsinu, Pensylvánie, Michiganu, nelze vyloučit, že lidé, kteří před 8 lety volili Obamu, mnozí z nich nyní volili Trumpa. Chučí běloši například. A protože očekávání mnohých stoupenců Trumpa na pravici, nebo středu pravici, jsou tak extatická, jak byla očekávání mnohých stoupenců na levici ze strany Baracka Obamy. Takže já nevím, jak bude nakonec působit jako prezident Donald Trump. Může být velice skvělý prezident a může být podprůměrný až slabý a špatný prezident. Uvidíme, jak bude ochoten spolupracovat s republikány v kongresu. Protože on není typický republikánský politik. On nepřemýšlí republikánsky, tak řečeno. On je unikát. Outsider, který nezastával žádný úřad předtím volený, nebyl generálem ve vítězné válce a přesto se stal prezidentem. To se nikdy předtím v dějinách amerických nestalo. Myslím si, že ať už s jeho názory souhlasíme nebo nesouhlasíme s jeho osobností, myslím si, že jeho zvolení je v něčem velice zdravé a dobré pro psychické zdraví liberální demokracie. Protože alespoň prozatím ukazuje, že takové to přesvědčení různých konspiračních fanoušků, že nám vládne nějaká elita mocných bohatých, která ze zákulisí tahá za šňůrky, za provázky a rozhodne, kdo bude ten vítěz voleb. Teď se ukázalo, že ne. Všechny elity, nebo ty podstatné elity, politické, ekonomické, mediální, akademické, byly proti Donaldu Trumpovi. A ukázalo se, že když lid, konkrétně americký lid, nevím, jak je to v Evropě, v České republice netuším, ale v Americe, když lid v liberální demokracii chce zvolit totálního outsidera, tak má to právo a udělá to. A on to udělal. Americký lid to teď udělal a to je zdravé, protože lidé vědí, že nevládne nám nějaká kabala, klika zákulisných, ale my nakonec volíme i toho Trumpa, když ho celý svět a celá naše, the best and the brightest, ti naši nejlepší a nejchytřejší, když ho pomlouvají, tak my ho taky máme právo zvolit. A to je zdravé psychicky. Takže vlastně jakoby dvě poselství, jedno klasické kývadlo prostě zleva doprava a druhý odpor vlastně amerického republikánství k určitýmu aristokratismu nebo elitářství, což je tradiční směr ještě jakoby znásobený Clintonová. Clinton prostě, mimochodem jsem si vzpomněl, to bude teď přesně 2 roky, kdy jsme tady měli Jeba Bushe na Cevru, ještě vlastně váhající, jestli do toho mají. My jsme ho tady tehdy postrkovali s Ivanem Langrem, aby do toho šel, protože samozřejmě jsme si říkali, že kdyby on náhodou vyhrál, tak tam bude mít jako nejlepší pozice, že jo. A on tehdy říkal, no, že jako ještě neví, jestli, kde vlastně to je, že jo, jestli to jméno je ještě zátěž, anebo už jakoby komodita, jo. A evidentně byla prostě ještě zátěž, jo. Bylo to asi příliš brzo. Ale jsou možná názory, že vlastně to poselství toho výsledku je možná ještě hlubší, nebo že to není jenom nějaký kivadlo, nebo americký odpor proti establishmentu, který má svou dlouhou tradici. Není tam ještě nějaký další hlubší možná poselství? Nejsou vlastně ten význam toho větší než jenom nějaký střídání 8 let, tyhle 8 let tamty? Tak díval se tak sugestivně na mě, tak já teda ještě vlastně se odpíchnu od toho, co říkal Jefim, který tady nanesl takovou tu apokalyptickou vizi Ameriky a Erik vlastně říkal, buď rychlej se šup nebo pomalej. Já osobně zase z toho mám docela dobrý pocit,
protože populista Trump, samozřejmě příšerný, nesnesitelný, říkal, systém nefunguje, systém je rozbitý, musíme to opravit, vysušit tu bažinu ve Washingtonu a tak dále. A potom ho normálně zvolili. To znamená, že ten systém funguje. Ne, že nefunguje, on prostě funguje. A takže to je jedna věc, která je podle mě nesmírně pozitivní, čili Ameriku bych určitě neodepisoval. Myslím si, že když si někdo takovouhle frajeřinu jako dovolí zvolit si Donalda Trumpa za prezidenta, tak to je teda u mě je to formát. A samozřejmě, co Trump udělá, to nikdo netuší. Druhá věc, která mě trošku vrtá hlavou v tomhle směru, je, že se ten Trump vůbec dostal tak daleko, jestli je to náhoda nebo ne. A protože za ty leta, co jsem dělal žurnalistiku, tak jsem teda velmi silně paranoidní, tak já samozřejmě naopak si myslím, že určitě někde jsou nějaký poradci a ty poradci mají zase svoje poradce a že to prostě s tím Trumpem zkusili. Zkusili to s ním prostě, jestli to náhodou nevyjde. A když jsme se dívali na tu plejádu v těch primárkách, tak já bych si toho Trumpa vybral taky. Takže já si myslím, že to je docela zdravý systém zatím, vůbec bych to neviděl černě a dejme Donaldovi šanci. Ta spoura proti tomu establishmentu, jo. Co ona, tak mě se je zdalo, to spoura koho primárně, je to spoura, jak říká spíš, jako levice mluví hodně o tom prostě efektu globalizace a prostě část prostě jako neunese, pravice mluví víc o efektu vlastně, nebo prostě odporu k té politické korektnosti, jako ztrácíme svobodu, mluvíme jak soukromí, jak na veřejnosti. Co tam hraje víc roli? Všechno platí rovnou míru a nesmíme zapomínat, že každý republikánský kandidát z těch, kteří byli v poslední, přinejmenším poslední trojka jejich, tak měl navrch nad Hillary Clintonovou. Vyhrál by každý z nich. Vyhrál by i ten Kasich nebo Kasich, vyhrál by Rubio, vyhrál by Cruz nejspíš. Aspoň tak staly čísla. Nejhůř na tom byl Trump, ale i ten vyhrál. I ten vyhrál. To znamená, že republikani měli jasně namířeno do Bílého domu. Ale co chci říct, já jsem řekl, že Amerika je laboratoř lidstva. Ne, že na ní čeká apokalyptická budoucnost. Pokud na celé lidstvo, tak pak není zbytí. Ale já si myslím, že Amerika na sobě zkouší, dělá si očkování proti určitým nemocem civilizačním. Co rozhodně můžeme pokládat za mrtvolu po těchto volbách, podle mě, je určitý politologický koncept, se kterým přišel kdysi Obama na základě svých zkušeností v Chicagu a který v posledních 8 letech byl pokládán takřka za axiomatický. Takhle to v politice chodí. Politika je zrušena, žádný soupeření idei a programu, bude to od teď, od nynějška, a Obama na to přišel, poměr různých etnických a jiných skupin, menšin společenských a tak dále. To je geniální vynález Obamy, který nás vrátil na 100 let, o 100 let zpátky. A ještě nás ještě přitom zasadil do Blízkého východu spíš než do civilizovaného západu, protože Obama vyzdvihl koncept kmenových lojalit, etnických poměrů, které jsou důležitější než politické soutěžení, než politický zápas. Říkalo se tomu konec starého bílého muže. Jo? Tak u nás se to překládalo jako starý bílý muž, který je na ústupu nekonečným a který je vytlačován ze společenských postavení svých různými menšinami. Obama to řekl naposledy na valném shromáždění OSN, že jenom o mladina z kampusu a takzvaní noví občané, jak on říká, přistěhovalcům. A tyto skupiny, to je čistý marxismus, dělnická třída má lepší kvality, vlastnosti povahovy a jiný, takhle to prosazoval. A přesvědčil nás, že etnické menšiny jsou v Americe rostoucí početně, afroamerická, hispánská, a proto jsme byli tak snadno podrobení promývání mozku, protože samozřejmě těch menšin je dost. Ale jak jsme vůbec přišli na to, že ty menšiny budou se chovat
jinak, než jak velí sociální zákony. Že budou vyznávat tu Obamovu kmenovou lojalitu, že on tam určí prostě náčelníka a Afroameričani budou volit jeho, jak minule volili, 96%, a že tak budou volit vždy už teď. Protože přece ta koncepce končila tím, že demokratická strana vládne od teď už navždy. Že republikani nemají šanci. Jejich voličstvo, ten starý bílý muž, končí. Ale to je lež právě, kterou tyto volby neuvěřitelným způsobem odhalily. A proč říkám neuvěřitelným? Protože máme teď první statistiky, kdo vlastně volil toho Trumpa. A ukazuje se, že ho nevolili bílí starý muži, i když sám on je starý bílý muž, což je paradox. On oslovil Afroameričany, na které spoléhal Obama. Velmi oslovil. 9% z těch, kteří volili Trumpa, jsou Afroameričané. Oslovil je velice prostým způsobem, autentickým, tady to slovo padlo, jel přece do Detroitu, na svazy Afroameričanů a řekl jim, volíte tradičně demokraty, už 40 let je volíte, slibuji vám welfare. Žijete líp, nejsou vaši synové v base, nekouří krek na ulicích, já vám neslibuji welfare, já vám slibuji práci. Budete se vracet domů, budete mít zaplacený domek a nesociální bydlení. Zkrátka dobře, velmi dovedná agitace a 9% z jeho voličů, a mimochodem je to nějakých 52 milionů Američanů, kolik volilo Trumpa teď? 52. Jsou Afroameričani. Kdo řekl a proč jsme se nechali přesvědčit, že Hispanci jsou voliči demokratů. Možná ty, co přichází přes plot z Mexika, tak v prvních volbách, v druhých volbách, ale sociální zákony platí, to znamená, jakmile on dostane práci, chodí platit daně, on začíná uvažovat jinak a ne kmenově. Hispanci nakonec na Floridě zvolili Trumpa. Právě nejenom Kubanci, ale i jiní. Ženy. Hillary je žena a tím pádem 30% voličů Trumpa jsou ženy. Čili tam to vůbec neplatí. Ani chudý ty dělnici z toho Rusty Beltu, ani chudí nejsou voliči Trumpa. Přes polovinu voličů jsou lidi se průměrným příjmem 50 000 a více dolarů. Čili to nejsou ty chudáci, kterým odvezli továrny do Číny. To je velmi zprůměrované. Já bych tu maličko zpochybnil, čísla nemám, nedělal jsem si poznámky, ale dneska ráno to na CNN rozebírali, už se zase na to dalo koukat. Jo? Stačila jedna noc a už to byla docela přijatelná stanice. A velice profesionálně to rozebírali. Máš pravdu, že to s těmi Latinos a Afroameričany a tak dále, kterých je dohromady neuvěřitelná třetina amerického elektorátu, to i pro mě byla novinka, prostě, že to bylo nafouknutý a přehnaný, ale přesto si myslím, že ve všech těch kategoriích Hillary Trumpa porazila teda, pokud jde o Hispánce a tam se to vždycky srovnávalo s tím, kolik Afroameričanů volilo Obamu, tam jich bylo samozřejmě strašně moc, čili teď Hillary zdaleka ne tolik a stejně tak u těch Hispánců, na který podle mě Hillary vyhrála, tak zas nevyhrála tolik, jak se očekávalo. A zajímavý jsou ty ženy, kde se říkalo, že teda ženy Trumpa nenávidí a že to je souboj pohlaví muži proti ženám, tak nakonec se ukázalo, že mezi ženami se Trumpovi zadařilo, dokonce i mezi vzdělanými ženami, s výjimkou, nevím, jak se to česky správně řekne, postgraduate women, to nebude postgraduál, ale nějaký super vzdělaný ženy. Univerzitní. Tak ty volili teda Hillary, ale ty byly jediný jako v zásadě. Já jenom dokončím myšlenku. Je lhostejno, z čeho přesně složen elektorát. Chci říct, že je složen ze všech fragmentů, že žádný segment americké společnosti není ve výlučném držení nějaké strany, která si usmyslí, že protože jsou to černoši a ty jsou takový a onaký. To je typická Obamovina, kterou zanesl do učebnic a u nás dominovala představa a v Americe zejména, že odteď prostě republikáni nemají šanci, protože jejich elektorát mizí. Nezmizel, protože přichází, mimochodem ještě třetina jeho voličů jsou Asiáti, kteří vůbec jsou vyškrtnuti z pojmosloví. Co to jsou? Barevní, bílí, starý, je Asiát
když dospěje určitého věku, dosáhne. Je to bílý starý muž, nebo je to žlutý starý muž, je žlutý pes? No prostě vůbec chci říct, že sociální zákony nakonec nebyly zrušeny. Jsou tři, jsou Afroameričani, Asian American a Hispánci, jsou tři tyhle ty menšiny. No a koho volili Asian Americans? Native Americans. Žluté nebezpečí, yellow no, peril. Prostě. Právě, vždy ze všech těch skupin nakonec vzejdou lidi, kteří pracují, platí daně a najednou mají jiné uvažování než kmenové. Tak proto chci říct, že tento mýtus budou muset Američani přehodnotit a vrátit se k politice a ne k blízkovýchodní kmenové lojalitě. To souhlasím. Karkeriku. No, ale tady je to taky rozdělně kmenově. Tady jsou Američané, tam jsou Češi. No, proč zvolili, proč my Američané? Mě dojal dneska velvyslanec, říká, že je to už jeho prezident také, i když pracuje pro pana Obamu. Proč ho zvolili, nebo proč my ho zvolili? Bernie Sanders nedávno vystoupil v televizi a mě ohromil, když v televizi každý Američan se na to může dívat, prohlásil, a možná to říká častěji, ale slyším to poprvé, říká, já mám pocit, že obchodní model Wall Street je podvádění, fraud. Ježíši Kriste. To je silná věc a myslím si, že Trump víceméně říká to též a to je jeden z momentů, proč vyhrál ty volby. Možná to říkal lépe Sanders, ale opravdu oslovil tu populaci, která má pocit, že je to velký podvod a oni nemají na tom podíl. Další věc je, že nám tlučili do hlavy, já nevím kolik měsíců, že Rusko je velké nebezpečí a málem chtěli vyvolat, já nevím, válku nebo něco. A myslím si, že Američané to prostě nepřijali. Nepřijali to. Obama to prohlásil, pak v debatách o tom mluvila Clintonová a prostě Trump to odchodil a řekl, že ne. Jak můžete vědět, že za tím stojí Rusové? Může to být Číňané, může to být někdo jiný. Já neříkám, Američani, že... Američani to můžou být taky, říkat. Samozřejmě, asi byli Američané. Takhle. A další, ještě jednu věc. No. A Čína, z jiného hlediska. Trump mluvil velice efektivně, třeba v Ohio, v Pensylvánii. Přijede Clintonová a řekne, já hodlám uzavřít tady všechny uhelné doly. A očekávala, že budou lidi tleskat a samozřejmě pískali. A ona to nepochopila. A přijel druhý den, za týden, Trump a řekl, nebudeme zavírat. A pak měli ty plakáty, které říkali velice hezky anglicky, Trump digs coal, což má dvojznačný význam, že se mu to strašně líbí a taky, že to kope. Takže to bylo velice efektivní a on mluvil o tom, že mizí pracovní místa. A já to pak spojím s tou politickou korektností. Je mi, když nemám práci, je mi úplně fuk, jak se ten člověk chová k ženám. Já chci práci a ten člověk mě oslovuje a říká, že my nehodláme tady zavírat uhelné doly. My víme, já vím, jako Trump, já vím, že vy neumíte nic jiného a ty keci o tom, že můžeme vás překvalifikovat na jinou práci, no každý ví, že to jsou nesmysl, to není možné. Dobře, možná 2% těch lidí, ano, ale nemůže, není to možné a lidi na to slyšeli a to jsou momenty, o kterých příliš nemluvili v televizi, ale když byly meetingy, právě o tom Trump mluvil a získal voliče. Je jenom drobnou poznámečku k tomu. Nezaměstnanost ve Spojených státech je momentálně rekordně nízká, kolem 5%. A teď si představte, jak by dopadly volby, kdyby byla 10% nezaměstnanost, kdyby to byl skutečně sociální problém. Na těch tričkách a na těch baseballových čepičkách bylo to Make America Great Again. Jako,
bude znovu velká. Eriku, ty jsi mluvil, že si můžeme vybrat tady buď ten pomalý úpadek, anebo tu vrtuli. To bylo dolů tu vrtuli, anebo nahoru? Great again. Co můžeme očekávat? Je to jakoby snaha pozdvihnout hrdost Američanů a sebedůvěru vůči vlastní zemi a komunitě, nebo je zatím i on návratu Ameriky na nějaký větší jakoby výsluní ve světovém vlivu, anebo je to naopak pád do izolace, jak některý straší? No to nevíme. Já nevím, je možné, že Donald Trump jenom přišel na způsob, jak si nechat zvolit a nehodlá vůbec v tom pokračovat. Já dneska nevím, jak on hodlá postupovat. Ale když velice dobře o tom mluvil Roman Joch, že on je velice podobný Obamovi. Ne v tom, jakou má politiku, samozřejmě to je úplně odlišné, ale jak postupoval, jak získal voliče. To je člověk, který by neměl mít takovou možnost přesvědčit tolik voličů, ale nakonec je získal a je možné, že to vůbec nemyslí vážně. Stejně jako Obama to samozřejmě nemyslel vážně. On získal tu Nobelovu cenu za mír a bude prvním prezidentem, prvním americkým prezidentem, který celých 8 let vedl válku. A nejenom jednu, on momentálně má jich 7. Bombardoval letos 7 států. A slíbil samozřejmě, že bude dělat opak. Takže já jako volič, který jsem si zvykl na takové věci, očekávám, možná mylně samozřejmě, ale očekávám, že Trump to bude dělat také. A že stejně jako Obama je pokračováním Bushe, já říkám, že je to Bush light, to znamená, že stejná politika, ale jenom to maskuje lépe, tak trošku očekávám, že můžeme očekávat podobnou věc od Trumpa. Doufám, že ne, samozřejmě, ale realisticky musím s tím počítat. No a pánové, co to znamená pro nás, aby jsme se ještě dostali taky k vám? Co to znamená? Tady to je ta debata, že jo, tady v Čechách. Trump, Putin a my. Tak, co bude? Já se co očekáváte? Já teda moc neočekávám, jenom ještě chci říct, navážu tady na to Bush Light a podobně. Já mám prostě pochybnosti a vůbec, jak je to s tou mojí pravicovostí, jo? Protože já si dobře vzpomínám, když jsem začínal s muzikou a díval jsem se na Woodstock, tak tam byl jako fackovacím panákem Ronald Reagan a všichni moji idolové ho nenáviděli a já samozřejmě taky jsem ho jakoby nenáviděl, ačkoliv jsem nevěděl vůbec nic. Časem jsem si uvědomil, že jsem možná byl úplně mimo a ještě později jsem pochopil, že jeho hlavní kvalitou Reaganovou tedy bylo, že se mu říkalo velký komunikátor. Že je to velký komunikátor a to byla aspoň pro mě jeho největší kvalita, kromě toho, že se nachomítnul do docela dobrých dějinných okolností. A tak já si říkám, jestli ten význam amerického prezidenta je opravdu tak kolosální, jak si myslíme. Jestli je to opravdu ten člověk, který o všem rozhoduje a jestli je to on a sám. Jestli to prostě není vlastně mluvčí, když už je ten komunikátor nějakých silnějších procesů, větších procesů, který probíhají. A tady bych možná tomu Trumpovi dal přeci jenom tuhle tu šanci, že by byl velký, ještě větší komunikátor než Reagan. Tam bych chtěl doufat. Tak, Romane. My jsme fascinovaní těmi prezidentskými volbami, ale když se podíváme na ty ostatní, tak uvidíme, že letošní volby jsou velikánským vítězstvím republikánské strany. Uhájila většiny v obou komorách kongresu, sice ztratila v obou, ale většiny si zachovala a posílila dokonce počty guvernérů. Už předtím měla asi 30-31 guvernérů a teď to stouplo ještě asi o 3 guvernéry. Takže republikánská strana je velice silná. Když Trump bude spolupracovat s tím vedením republikánů v kongresu, oni můžou prosadit velikánské změny, dalekosáhlé změny a nastavit tu trajektorii Ameriky na
10-20 let, pokud je o nejvyšší soud. To myslím si bude první test. On kdysi řekl, že dobrou soudkyní nejvyššího soudu by byla jeho sestra. Jeho sestra je federální soudkyně, myslím, že je jmenovaná Clintonem a je velice levicová. To znamená velice expanzivní svévolná interpretace ústavy. Když to slyšeli ti konzervativní republikáni, začali šílet. A on v létě, když to bylo tak na hraně, podpoří ho, nepodpoří ho, strana rozštípne se, tak jedno z gest, které učinil vůči republikánům, kromě toho, že si vzal Mikea Pence, toho typického republikána jako esenci republikanismu ze středozápadu, tak akceptoval seznam soudců, kterému připravili ty konzervativní think tanky jako Heritage Foundation nebo Federalist Society a řekl, tyto soudce budu jmenovat, nominovat. A první test bude, zda to udělá, zda bude, zda nominuje svoji velice levicovou sestru na nejvyšší soud, anebo někoho z toho seznamu. Takže to je jedna věc. Do jaké míry bude ochoten spolupracovat s republikány v kongresu, pokud ano, tak mají v podstatě moc v Americe ve svých rukou. Můžou zrušit Obamacare, napsat úplně novou nebo žádnou a tak dále. Jaká z toho plyne situace pro nás? No, myslím si, že to, co bylo nezbytné vždycky, Trumpa zvolení akcelerovalo, urychlilo. Prostě my Evropané musíme více přispívat na naši obranu, nejenom my Češi, my Evropané, a spoléhat na to, že americký daňový poplatník bude platit naši obranu, naše bezpečí, na to bychom měli čím rychleji zapomenout. A čím dříve začneme více garantovat vlastní obranu, tím lépe. No a poslední poznámka, mnozí komentátoři i u nás, i v Americe říkali, že ta Trumpova kampaň, která samozřejmě bude neúspěšná, jak předpovídali, je jakýsi poslední výkřik toho bílého muše starnoucího střední třídy, středního věku. A já si myslím, že nejenom, že to nebyl poslední výkřik, těch vzpůr bílých mužů přijde hodně. Myslím si, že byste nás, bílé muže střední třídy, středního věku, neměli předem odepisovat předčasně. Když se podíváte na civilizaci, kterou jsme vybudovali, není to tak špatné, že jo? Takže neodepisujte nás, bílé muže středního věku ze střední třídy, příliš brzo. Těch našich vzpůr ještě přijde hodně. Romane, já než to vrátím Američanům, tak ještě řeknu k té obraně. Je skutečně neuvěřitelný, že my neplatíme ty 2%. To je prostě hrůza, to je černý pasažérství. A zároveň si kladu otázku, co je to za organizaci, to NATO, že si to neumí vynutit. To je pro mě úplně neuvěřitelná věc. A proto si myslím, že když Trump mluví o tom, že NATO je zastaralé a je potřeba ho předělat. On nemluví o rozpuštění nebo oslabení, on říká, je obsolít, prostě je třeba ho předělat. Tak tady já bych si dovolil navrhnout, a není to původní myšlenka, autorem je Andrej Babiš, že by NATO mohlo, když už teda nás má za členy, chránit Evropu třeba proti teroristické invazi, že by jsme skutečně nemuseli vymýšlet evropskou armádu a posilovat Frontex a tak dále, ale že má na to kapacit dost na to, aby Evropu ochránilo. Tam si myslím, že bychom připlatili třeba i 3%. Ne, on si tohle hezky říkal, jako já jako přeci jenom mám trochu nějakou zkušenost jako ministr obrany, to jsou vojáci. Ty vojáci se připravují, aby stříleli do lidí. Jo. Tohle je policejní práce s vodním dělem. Jo. Ty můžeš střílet, když je invaze ozbrojených uprchlíků nebo imigrantů, když jsou ozbrojený, když nejsou ozbrojený, nedají se střílet. Ale nikdo nemluví o střelbě, ale no ne, jako demokratická země neposílá vojáky na to, aby potlačila demonstraci neozbrojenou, jo. Na to je policie. Jenom ono se to hezky řekne, jo, ale jako mimochodem, tam je jiná věc, jako ochránit námořní hranici je strašně jednoduchý pro policejní síly, jo. To jsou hloupý řeči, že se nedá řecká hranice. Na tom moři je to přehledný, jo. Naopak je těžký chránit bělovážský prales, že jo, Houština, na polsko-běloruský hranici. Tam se skovají za stromama, ale na moři všechno vidíte, že jo, to je jak na poušti. To je strašně jednoduchý, jenom to chce tu vůli. Ale ještě ta americký křídlo, tady dva Američani. Pánové. Ty jsi ptal na to, jaký to bude mít efekt. Tak. Obecně tomu procesu se říká vítězství identity nad ideologií. To znamená proces suverenizace, posílení suverenizace a
méně ideologických konceptů. V rámci tohoto procesu budeme vidět, že Trumpovo vítězství rozhodně bude vnímáno jako stimul pro posílení protisystémových stran. Neříkám populisticky, protože nepříliš víme, co to vlastně znamená. Trumpovo hnutí samo o sobě je populistické a zároveň to, co vyjadřuje názory obyvatelstva, nemusí být z podstaty špatné. Ostatně populismus je jiné slovo pro demokracii, nic jiného neznamená. Ale protisystémové strany nepochybně. A hodně bude záležet na tom, kdo to uchopí. Jestli to uchopí konstruktivní pro západní síly, jestli to budou rozumné síly, i když budou protisystémové. My vidíme kolem sebe vznik takových stran na západě od nás, ale i u nás. Tak to bude zdravé, když to uchopí nějaké neonacistické síly, což taky nelze vyloučit. V Americe ta hrozba není tak velká, protože tam nevědí, co je nacismus. V podstatě to neexistuje jako solidní hnutí. U nás to může vzniknout vždy v Evropě. Tak by to bylo velké neštěstí. Ale to, že vítězství Trumpa způsobí tenhle ten posun a ústup tradičních politických stran, to uvidíme záhy v nejbližších volbách. Pro mě bude signál třeba, jestli Merkelová bude nadále vést svou koalici v příštích volbách, jestli řekne ano, tak to bude znamenat, že těžce asi odnese to její strana. Jestli řekne ne a přijde někdo jiný, tak to bude znamenat, že jsou schopni jaksi vést to celé, ten celý proces. Ten proces vyžaduje nějaké rozumné vedení. A ne odpor. To, že Evropská unie nedokázala pochopit Brexit jako příležitost k reformě, mnou otřasla. To je jeden z důvodů, proč se děje v Evropě to, co se děje. A nikdo nic nenavrhl ve výsledku. Slyšeli jsme mnoho řečí o tom, že konečně přijde reforma, ale ona žádná nepřišla. Ani návrh reformy nepřišel. A furt stejný tváře. To je návod na protisystémový hnutí. Poslední otázka k Erikovi a pak půjdeme už do publika, budeme mít ještě půl hodiny. Tak Eriku, já mám, jako nebude to ideově, nebude to value-based policy, že jo, jako Trump je businessman a je to mimochodem po dlouhý době, kdy někdo s biznisovou zkušeností bude v čele, jo, ve Spojených státech, ty předchozí, nevím, kdo byl poslední, kdo měl. Businessman přemýšlí transakčně, jo, něco za něco. Co by měli Naposledy. Jo. Co by měli Češi a Evropani v této situaci dělat tak, aby ten Západ zůstal nějakým způsobem pohromadě? Jestli je to vůbec možný? A těžší otázku nemáš? To je jednoduchá. To je něco za něco, tak nějakou protihodnotu vymyslí. Já nevím, co my můžeme tady dělat, ale myslím si, že můžeme začít možná přemýšlet trošku jinak a uvědomit si, že hodně záleží na tom, jakou pozici bude mít dolar. A pevnost dolaru je spojená taky s vojenskou mocí Spojených států. Moc nepřeháním, když říkám, že přijdou Američané a řeknou, dělejte to tak, anebo my vás bombardujeme. A jestli hodlá nový prezident nějak změnit tu politiku, tak to může mít vliv na finanční trhy. Už to vidíme, proč jsou finanční trhy nervózní. Evidentně očekávají, že ten prezident něco změní. Jsou různé způsoby. A jedna velká otázka je, kdy přestane být americký dolar takovou rezervní měnou, jaká je momentálně. Neříkám, že přestane být, ale ta pozice poklesne někdy. Jestli to bude za Trumpa, to nevíme, ale když říkám, jestli chceme
pomalej pokles, anebo rychlejší, tak jsem to myslel. Kdyby byla zvolena Clintonová, tak víceméně můžeme očekávat, můžeme vědět, co se bude dít s dolarem, s vojenskou moci a tak dále. Když je to nový prezident, finanční trhy jsou nervózní, říká, že hodlá vyhodit guvernérku centrální banky, tak my nevíme, co to znamená, a taky když říká, že hodlá přestat exportovat demokracii, to znamená, že vojenské výdaje budou menší, samozřejmě v další větě říká, že hodlá investovat do armády ještě více a více, takže tam rozpor, ale je možné, že ten prezident hodlá změnit obchodní model Ameriky v tom smyslu, že už nehodlá používat armádu k tomu, aby získal, co chce Wall Street, co chce Washington. A když se to stane, tak bude to mít vliv na dolar. A měli bychom na to být připraveni. Tak, a já myslím, že je taky nejvyšší čas přikročit k vašim dotazům, poznámkám, komentářům. Tak se hlaste a tak, tamhle vidím první ruku. Pan profesor se přihlásil. Kde? První ruka byla tady. První, no já jsem viděl, ne, já jsem viděl dámu tam, ale máte mikrofon v ruce, takže pane profesore, stoupněte si a namluvte, pak předáme. Vidíte se, já bych se snažil trošku odpovědět na tu jednu z vašich důležitých otázek, jestli tam nešlo o něco víc, než jenom o střídání republikánů a demokratů. Jo. A má odpověď je jednoznačně ano, tam šlo skutečně o něco víc. To není, samozřejmě, že pan doktor Joch měl pravdu, že po 8 letech, že jo, zase 8 let a tak dále, ale to podle mě zdaleka není to nejdůležitější. Já se dlouhodobě zabývám politikou, nikoli jako politik, ale jako politolog, a mám zkušenost s velmi podobnou věcí ve Švýcarsku v roce 1992. Tam celá politická třída byla pro vstup do Evropské unie. Všechny média byly pro vstup do Evropské unie. Švýcarsko, to je málo známo, podal už dávno žádost o vstup do Evropské unie. Nikdy tu žádost nestáhl. Ovšem, švýcarský občan má možnost, když jde o vstup do mezinárodních nebo nadnárodních organizací, automaticky to musí projít referendem. A tehdy v roce 1992, kdy nešlo ani o vstup do Evropské unie, ale jenom do evropského hospodářského prostoru, tak prostě proti všem médiím, proti všem expertům, proti všem arrogantním, tedy těm typ arrogantního člověka byla ta Clintonová. Já co doporučuji lidem, nevěřte komentářům, dokonce ani vám ne, ani mně ne. Jo? Ale udělejte si názor na ty lidi přímo. Dnes máme internet. Já jsem se díval na ty třetí diskusi a pak televizní a prostě ten názor jsem si udělal úplně jiný než ty komentáře. No. Takže, co se stalo tehdy ve Švýcarsku? Prostě lidi něco nechtěli a nezabránili tomu ani peníze, ani média, ani výzkumy, všechno. Jo. Ale co zatím bylo? A tím odpovídám na tu vaši otázku. Je to rozvod mezi politickým personálem, žádnými politickými elitami, to žádné elity nejsou, politickým personálem a normálním člověkem. Pořád se tady kritizuje populismus. Já souhlasím s Jeffy Fishteinem, já taky nemám rád neustálý útoky proti populismu. Tady se zapomíná, že populismus je opak elitismu.
A ten elitismus, ten se takovým nechutným způsobem projevuje. Říkám, ta Clintonová byl úplně karikaturní případ toho elitismu. To prostě lidem jde na nervy a když mají možnost, tak ji využijou. Čili to je odpověď na tu vaši otázku. Ne, no díky za komentář. Já myslím, to bylo velmi cenné. Mimochodem, americký politický populismus je dlouhá tradice a není to negativní nálepka, že? Tak, prosím. Dobrý večer, Milena Kozumplíková. Pan profesor Novák řekl odbornějšími slovy to, co vlastně já chci taky říct. Protože tady byly dobrými argumenty vlastně zdůvodněno to, co se stalo. Jenomže nebyl tady jeden argument a tomu se říká v podstatě pocit, že Hillary Clintonová měla obrovský rozdíl mezi tím rozjásaným úsměvem a zlýma očima. A to je to naivní pohled, ano, ale ten rozdíl tady byl velmi vidět a lidi měli už dost toho jejího rozjásaného úsměvu, té její hysterie a těch sáček od Versáčeho. To je intuice a už tedy Ramzes II. Řekl, že intuice je nejvyšší inteligence. Takže já si myslím, že toto je něco, co se prostě v americké společnosti ukázalo. A teď já bych měla jednu otázku, kterou nevím do jaké míry, jestli je pro tuto půdu, ale v jednu hodinu mluvil jakýsi asistent z Ostravské univerzity. A on zase řekl, že tuto změnu ve Spojených státech způsobili staří, nevzdělaní, venkované. A tady už se zase stejně jako v odchodu Británie z Evropské unie, tadyhle ta skupina lidí zmiňuje. Prosím vás, je vůbec možné, aby tohle to byla pravda? Proč to pořád lidé, kteří působí na vysokých školách, proč tohle to pořád zmiňují? Protože ti staří, nevzdělaní venkované byli ti, kteří v Británii v podstatě se účastnili druhé světové války a ti Američané, ti staří, nevzdělaní Američané se vylodili v té Normandii. Takže tady je obrovský rozdíl skutečně mezi tedy názorem lidí, kteří jsou na těch univerzitách a učí mladé lidi a mezi realitou. Jinak naprostý souhlas, já teď provokuji pražskou kavárnu tím, že říkám, že utíkám z Prahy, protože tu už dobili nekuřáci, homosexuálové, transvestiti, cyklisti, vegetariáni, kdežto u nás na venkově jsou ještě normální chlapi a normální ženský, že jo? Ale pánové, někdo chcete ještě k tomu něco dodat? Čistě naprostý souhlas, i kdyby to byla pravda, že ho disproporcionálně více zvolili staří, nevzdělení, venkované, no tak no a co? Demokracie je založena na principu jeden člověk, jeden hlas. To znamená, pokud byla nižší volební účast mladých, vzdělaných městských obyvatel, můžou si za to sami. Vždycky, když je vysoká volební účast barevných menšin, tak jsou oslavné články skvělé, jaká vysoká volební účast Černochů, Hispánců a tak dále. Opět, v pořádku, samozřejmě je to skvělé, ale když je vysoká volební účast Bělochů vyšší než normálně, tak taky skvělé. Jeden člověk, jeden hlas, takže v pořádku. Ale všichni víme, proč to říkají. Je to takové to, když je výsledek takový, který se mi nelíbí, tak ty voliče, ten elektorát musíme alespoň pomluvit, když už nemůžeme jim ty hlasy vzít. Tak. Staří nevzdělaní venkované jsou sůl země. To je ta skutečná tradice v každý zemi, takže jestli to byli oni, tak děkujeme. Tak vidím Alexandr Tomský, nevím, kde je mikrofon. A pak vy jste byl, vám jsem ho odebral, tak stáří rozhoduje, pak navážete vy. A možná dáme tři rovnou, ještě jsem viděl tady mladého muže ve druhé řadě, tak dejme tři otázky a nebo komentáře a pak zase. Já bych jenom zdůraznil maličkost, která sice je obsažená ve všech těch, nebo ve většině těch
projevů, včetně pana profesora, samozřejmě. Je to patriotismus. Četl jsem tolik rozhovorů s těmi venkovany, kteří se stěží na to, že ten jejich domov není to, co bylo. Co to je ten multikulturalismus? Pořád říkáme, že se skládáme z nějakých menšin. Celá genialita americké demokracie, nebo americké republiky, lépe řečeno říci, která vznikla v 18. století, byla, že je schopna absorbovat všechny národy a vytvořit z nich jeden národ, že je schopna vytvořit jakousi předpolitickou nebo nepolitickou jednotu, o které kdysi mluvil Aristoteles. A najednou tady slyšíme 20-30 let to, co krásně řekl Alexander Vondra, tyhle ty všechny voloviny, tyhle ty libůstky, jakési vrchní vrchnosti, že jo, která se tváří, že takový je svět a takový musí být. A stejně jako v tom anglickém Brexitu je to velmi obdobné. Tam se objevilo v těch průzkumech, že většina lidí neřekla imigraci, řekla suverenitu, suverénní parlament. A samozřejmě to spojeno, dohromady je to provázáno, ale zrovna k té Americe prostě já mám pocit, že ten venkov, který skutečně razantně volil daleko více tentokrát, já jsem četl čísla rozdíl mezi 50-62%, než to u těch menší to byly vždycky 2%, který samozřejmě v součtu dali hodně. Ale teď to vypadá, že ta Amerika prostě chce najít znovu ten svůj systém, který byl mimochodem zrušen imigračními kvótami v roce 74, tam se to zrušilo, a přišla lidská práva, sloučení rodin a podobně, a prostě ten pocit, je to i ve školách, náboženství bylo oslabeno, že jo, ve školách, dneska podle průzkumu jenom polovina dětí je schopná odrecitovat desatero, když to před 30 lety to bylo 90% a tak dál. Ten patriotismus už tam se tak nějak nenosí prostě díky tomu multikulturalismu. Či tady vidím zásadní změnu. A pak bych řekl něco ze zkušenosti, což je to takový populární. Já jsem byl v roce 86 na stáži ve Wheaton College, Illinois, a tenkrát mě tam byla velice, tam se učili bezpečnosti studia, tam byli z armády lidi a ty mě vzali na ten jejich kampus a já jsem se ráno probudil a viděl jsem, jak ty vojáci, včetně těch všelijakých barevných, skutečně oslavují tu vlajku a zpívají hymnu, že jo. Čili tohleto, já myslím, že tato věc byla v těch volbách velmi důležitá. A druhá, která taky byla zmíněna, tak jakoby nepřímo, je to, že ve volbách většinou vítězí optimismus. Ano, bude líp. To bylo v Anglii, to bylo v Americe a myslím, že ještě někde jinde. Dobrý den, Jan Malina. Já bych se rád zeptal adresně a snad věcně pana Jocha, jestli by mohl nějak zanalyzovat vlastně podporu Donalda Trumpa za A ve straně a za B republikánů v kongresu. A potom pana Besta, jestli vlastně v dnešní Americe pro běžný Američany je téma, jestli ruská hrozba je stále téma, jestli už to prostě nepatří jenom do té minulosti, té studené války, jestli dneska v době zkrátka informační revoluce a videoher na to není vzdálenější vlastně hrozba, než to byla dřív, když vlastně ty informace ještě tolik neproudily paradoxně. Děkuji. Tak, teď prosím mikrofon tady do druhé řady a pánové vědí a pamatují si dotazy. Ale prosím ještě. Tomáš Lejsek, Strana svobodných. Já mám takový dva dotazy. První, který mě zajímá, je fenomén third party a Gary Johnson. Získal 4,5 miliony hlasů, 3,5%, třikrát víc hlasů než v minulých volbách. Největší historický úspěch. Jestli je možný, že se nabalí na něj zklamaní volitelé, ať už Trumpa nebo demokrati, a jestli je možný, že libertariánská strana se začne víc zapojovat do politického dění. A ten druhý dotaz, jaký si myslíte, že bude mít Trump následek při volbách evropských? Protože teď jsem se účastnil jedno skvělého setkání ve Stockholmu pravicových euroskeptiků, samozřejmě v médiích to bylo označováno jako setkání fašistů, a ve Švédsku tam bylo napsané ještě Putinovo agentů, a tady ti všichni podporujou nebo jsou proti Clintonovi a podporujou
Trumpa a mně se zdá, že mají strašný drive. A jestli to bude mít opravdu nějaký vliv a Evropská unie se nám začne pomalu rozpadat. Takhle nějak. Tak ještě tamhle jeden, ať vzadu vidím ruku, ať vyřídíme maximum dotazů a poznámek. Pleskač, dobrý večer. Já si dovolím takový jenom krátký komentář, možná to je trochu otázka. Když se podíváme na celou tu volbu, dejme tomu politicky v uvozovkách, tak tady padly nějaký axiomy, že se bourají politologický a tak. A jedno z takových politologických pravidel, především co se týkalo volby amerického prezidenta, bylo, že hodně záleží na tom, kolik se podaří kandidátovi sehnat peněz. A já když jsem se díval na ty čísla, tak Clintonové se podařilo získat prostě obrovský balík, já jim třikrát, douváděl pětkrát víc než jemu a tady než Trumpovi a tady se vlastně ukázalo, že ty peníze za stolik nerozhodují. Že se vlastně tohle to vyvrací, že Obama získal víc peněz než Romney, než McCain, dvakrát vyhrál, předtím se to podařilo Bushovi, předtím se to podařilo Clintonovi a teď se po několika prostě těch funkčních obdobích stalo přesný opak, že podle mě to bourá i tenhle do jistý míry už zavedený princip, nechci říkat axiom, protože to v humanitních vědách nemám moc rádi jako nějaký axiomy. Takže to je jenom jeden komentář. A druhý komentář je, když Trump říká, že obdivuje Putina. No já taky do jistý míry obdivuju Putina. Putin dokáže z HDP Itálie hrát geopolitiku druhý největší velmoci ve světě. Jo? To je jako, to je umění. Jo, pro mě to je jako, já si furt říkám, jako jak to dělá, on má prostě, diferencializuje se mu společnost prostě, ekonomika je navázána na vývoz prostě ropy, zemního plynu a podobně a on dokáže i s tímhletím vším hrát prostě reálnou realpolitik, prostě jako z učebnice. Takže pro mě je taky jako do jistý míry hoden obdivu. A ještě jsem chtěl něco říct. Jo, chtěl jsem říct, že pro mě jako, pokud bych měl volit v Americe, tak já mám k Trumpovi 1001 výhrad, ale ke Clintonových mám ještě víc, takže prostě já, a myslím si, že bych nebyl sám, ale že těch voličů bylo hodně, takže to bylo volba menšího zla. A to, že vlastně ve finále rozhodlo ty volby. Jinak mně se jako i líbil ten Trumpův prostě headline Make America Great Again, jako teď na to vzniklo Made Austria Great Again, kde tam celý Habsburský mocnářství, takže my royalisti jsme jako úplně nadšený. A poslední věc, kterou jsem chtěl říct, že podle mě největším poraženým těchto voleb chudák byl, který mu hysterka zůstane doma a on nebude moc provádět prostě. A on nebude moc provádět stážistky po Bílém domě, že jo, jako first gentleman. Tak tolik ode mě, děkuju. Jako, to je student Cevro, jo. Hvězdné vystoupení, jako jo, děkujem. Cevro je malá, ale dobrá škola, jo. Tak, pánové, máme tu sérii dotazů. Ujměte se postu. Jefim žádný nedostal, ale tím by no, mohl vždycky, se chopit. Vždycky od konce, tak. Poslední byla. Mimochodem, v angličtině existuje slovní hříčka, že Bill Clinton v případě vítězství Hillary by nebyl first gentleman, ale first lad. First lad, to znamená first lady a first lad. No, ano, první chlapec, první hoch. Já se dotknu pouze té poslední části, té fascinaci Putinem, která údajně je oprávněná studená válka a tak dále. Studená válka dávno je realitou, běží na plný pecky. Nevidět to, stačí otevřít český tisk, americký nebo jakýkoliv, anebo když umíte ruský tisk a zjistíte, že studená válka běží na plný obrátky.
Fascinace Putinem je typický příklad zbloudilosti a nepochopení naprosty. Jo. Ta zbloudilost je na všech stranách, na obou stranách. I na té, proti, na té opačné. Část evropských intelektuálů, to je intelektuální lečka, do které se dostala část evropských intelektuálů. Část z nich je v zajetí toho, té volby menšího zla mezi Evropskou unii a Ruskem. O Rusku vědí samozřejmě, že to není zrovna svobodná země, ale jsou uhranutí situaci v Evropské unii především, kde vidí byrokracii a všechno, co znáte velmi dobře. A protože žádná jiná alternativa viditelně není jim dána, není k máni, tak volí z toho, co k volbě mají, a to je mezi Ruskem a Evropskou unii. A protože Evropská unie je jejich denním chlebem, oni čtou, žijou v tom a tak dále, tak se jim to zdá mnohem blížším, než je nějaké vzdálenější Rusko, které není pro ně tématem. To je jedna strana lečky, kam spadli svobodní, stejně tak jako mnozí ostatní. Proto jsou ochotní obdivovat něco, o čem vůbec nevědí. A nebo když vědí, tak je to hanba něco takového obdivovat. Protože lidi stejného názoru v Rusku sedí ve vězení za mnohem menší přestupky a oni obdivují režim. Co potom s těma lidma? A co je středobodem vaší ideologie? Teď měla by být svoboda osobnosti, svoboda člověka. A nebo jste mimo, ale pak musíte se vyprofilovat laskavě, protože pro britské konzervativce svoboda osobnosti je středobodem jejich zájmu. A vaším středobodem, zdá se, je velikost státu. Jeho vnější velikostní projevy, co všechno on ve světě rozhoduje díky moci zbraně a tak dále. To není konzervativní ideologie. To není. Já si myslím, že protipol Ruska není Evropská unie, ale NATO. Protože Evropská unie není schopná jakkoliv jednat proti Rusku. Protipol ideový, to, co máme tady, to, co máte k mání, váš zástupce sedí v Evropském parlamentu, ne v tureckém, v Evropském parlamentu. Čili je to všechno. A druhá strana samozřejmě činí pravý opak. Zná, jak to chodí v Rusku, a proto je ochotna bránit tu Evropskou unii v její dnešní podobě. Za každou cenu. Ona taky jinou alternativu nevidí pro sebe. Já tvrdím od začátku, že existuje jiná alternativa. Ona sice je astrální, ona není uplatněna, ale jenom proto, že my ji nechceme uplatnit. A nečiníme nic pro to, abychom Evropskou unii racionálně reformovali. Já mám představu vertikálních vazeb, ne horizontálních, každopádně, ale to je na dlouhé lokty. Mně jde o to, že je na čase nastartovat nějakou diskusi o budoucnosti evropského združení integrace, bych už vůbec nepoužíval slovo, ale aby to byla reálná alternativa. Pokud to nebude alternativa, no tak jsme v té lečce všichni. Vy budete obdivovat carské Rusko v dnešní podobě, a protože o nic jiného nejde. A někdo jiný bude obdivovat Evropu a tvrdit, že každý, kdo mluví o reformě, je zrádce a Putinov agent. Ale to je přece lečka. Obě dvě krajnosti musíme pracovat na tom, abychom to radikálně zreformovali. A čím radikálně, tím lépe. Ale aby Evropa byla pro nějakou jinou možností k volbě. Abychom nemuseli volit zrůdný Putinov režim. A ještě obdivovat ho proto, že může vyslat bombardéry tam nálep. No to mimochodem, car Alexander dobil Paříž. To jako kvůli tomu obdivovat. To není dobytí nějakého hlavního města, není vůbec smyslem politiky, a v dnešním světě už vůbec ne. Rusko vždycky mělo záchvěvy. Ještě za Jelcina obsadila Prištinu, aby ukázalo velikost. Toto není projev společnosti, kde chcete žít, ale projev megalomanského státu, kde všechno se točí kolem státu a člověk je ten šroubek dole. U úpatí hory. Ale to přece není naším ideálem, když jste konzervativec navíc. No bez středu musí být člověk, stát je obsluha. No. Já, nebo,
Jenom kratičká vložka, protože tady jak kolega Joch, tak kolega Best mají konkrétní otázky jako odborníci a budou se jim věnovat. Já jenom krátce na tohleto zareaguju, i když asi teda situace není vhodná. Jefim prostě má tyhle ty názory, já ho znám docela dlouho. Někdy mám pocit, že se nechá unášet zcela oprávněnými a pochopitelnými city a emocemi. A chtěl bych zdůraznit, Jefime, že neznám tady moc v Praze a nevím v Evropě intelektuálů, kteří by byli fascinováni současným Ruskem. To vůbec podle mě není pravda. Myslím si, že si někdo dostal velice dobrou lekci, co je to Rusko, že to je imperiální velmoc, nebezpečná a tak dále, tak jsme to právě my. Takže nějaká léčka, v které se nacházíme, možná ji někdo nastražil, ale myslím si, že jsme do ní úmyslně nevlezli. A kolega, jestli jsem dobře pochopil, to myslel tak, že Putin prostě s malým kašpárkem dělá velký divadlo, to je celý. Když bys měl pravdu, ale my jsme viděli, že právě i s malým kašparkem se dělá velké divadlo. Ty si myslíš, že za Brežněva Rusko bylo bohatší? Mělo zhruba tolik tanků, tolik letadel a tak dále. A dělalo poměrně velké divadlo. Já bych v tomhle nepokračoval, bych to věnoval tady kolegům. Tak pánové, kdo první? Pak bude ten poslední, ten by to měl nějak hezky zakončit. Protože to bude Erik samozřejmě. Erik bude, tak Erik si promyslí nějaký hezký zakončení. Je privilegiem amerického občana, aby to zakončil. Velice stručně na ty dotazy. První, jaký je vliv Trumpa ve straně a v kongresu? Ve straně, členská základna je na jeho straně. On vyhrál primárky, většina republikánských voličů na té nejnižší úrovni, těm, kterým se říká rank and file nebo grassroots, ho nyní milují, prožívají s ním honeymoon, líbánky, problémy přijdou později, takže ve straně má naprostou podporu většiny. V kongresu je to jiné, mnozí prominentní politici se od něho distancovali, konzervativní senátor Ben Sasse z Nebrasky, libertariánský senátor Jeff Flake z Arizony. Když byla zveřejněna ta nahrávka, jako ošahávat ty ženy a tak, tak mnozí, kteří ho předtím tak decentně podporovali, řekli, nemůžu už ho dále podporovat, McCain v Arizoně, někteří další. A bude záviset, samozřejmě to už je všechno zapomenuto. Jedna etapa skončila, teď všichni lidi do budoucna a bude záležet od toho, jak on bude velkorysý vůči těm, kdo ho nepodpořili a jak bude chtít spolupracovat. Pokud budou spolupracovat, tak můžou provést dramatické změny, jak už jsem říkal. Pokud jeho ego bude větší, než by bylo prozíravé, tak on bude pod drobnohledem kongresu více než jakýkoliv z prezidentů za poslední dekády, protože budou samozřejmě proti němu všichni demokraté a i část republikánů. Takže on je teď ve velice těžké situaci, může dokázat velké věci, anebo si to může celé pokazit. A uvidíme, co si vybere. Druhá otázka, Gary Johnson a libertariáni. Myslím si, že to byl propadák. Ty průzkumy v určité době dávali Garymu Johnsonovi 9%, někdy dokonce atakoval dvouciferné číslo. A jak se říká, ty třetí strany někdy mají dost vysoká procenta. Těsně před dnem voleb se jim to zmrzkne, protože ti voliči si řeknou, můžu udělat demonstrativní gesto, které nemá žádný význam, anebo si vyberu menší zlo. A samozřejmě pro většinu libertariánských amerických voličů je menším zlem Donald Trump než Hillary Clintonová. Proto to Garymu Johnsonovi kleslo z 9% na 3 něco. A myslím, že tak to bude i v budoucnu. Třetí strana má v Americe tendenci prorazit tehdy, když skolabuje jedna z těch dvou velkých. To se stalo dvakrát v dějinách, když federalisté skolabovali, pak Whigové skolabovali. A pokaždé mohla vzniknout nová další strana. Ale v systému dvou stran, pokud obě se drží, třetí strana nemá šanci prorazit v Americe. Otázka další, Trumpův následek jeho vítězství v EU. Jak říkal pan Jefim Fischer, myslím si, že to podpoří všechny ty strany, kterým někdo říká extremistické, někdo nacionalistické. Myslím si, že správné slovo je antisystémové. To znamená Geert Wilders v Nizozemí, a Marine Le Penová ve Francii, Viktor Orbán v Maďarsku, pan Hofer v Rakousku a tak dále. Bude to takový impuls. Jak daleko to zajde, to já nevím. Myslím si, že budou rozhodovat konkrétní národní situace politické. V tomto pravice není internacionalistická, levice je více internacionalistická, pravice více se rozhoduje podle situace doma na místě ve svém národním státě. V České republice to například toho zvolení bude mít za důsledek to, že americká ambasáda pravděpodobně už nebude natolik podporovat různé ideologické šílenosti, jak dělala doposud.
Já jsem říkal, že já bych nevolil ani jednoho, ani druhou. Moje manželka je trumpistka, ona ráno z legrace řekla, no tak americká ambasáda v nedávných letech podporovala různé pochody, hrdosti. Co kdybych já nového velvyslance požádala, aby podpořil náš pochod za rodinu? A uvidíme, co udělá ambasáda. Peníze, naprostá pravda, se ukázalo opět další klišé. Ten, kdo má více peněz, neznamená to, že nutně vyhraje. Když já jsem byl poprvé v Americe, to bylo v roce 1993, tak již zesnulý republikánský aktivista Paul Weirich nám ukazoval, že někdy ten, kdo má méně peněz, může vyhrát, pokud má dobrou kampaň. Uváděl příklad již taky zesnulého senátora J.R. Rockefellera ze západní Virginie. Rockefeller z rodiny Rockefellerů, který samozřejmě měl mnohem více peněz, než jeho protikandidát. A skoupil všechny billboardy, všude bylo J. Rockefeller. A byl to demokrat tehdy. Jiný Rockefeller byl republikán, Nelson. A ten republikánský jeho protikandidát, nakonec jeho štab byl demoralizován, že viděli všude J. Rockefeller. Tak za ty poslední peníze, co měli, jen tak si udělali legraci a koupili si billboardy s nápisem ironickým J. Kup to všechno. Kup si všechno, J. A prohráli těsně. A Paul Weirich nám říkal, vidíte, kdyby to oni nevzdali tu kampaň, kdyby se nechali demoralizovat tím, že jsou overspent, že jsou přečíslení těmi penězi a bojovali by dokonce, nevíme, jak by to dopadlo, ale oni měli reálnou šanci vyhrát. Oni to vzdali proto, že byli demoralizováni těmi penězi druhé strany. To bylo na úrovni kongresu, senátu. Teď se ukazuje, že za určitých okolností to platí i na úrovni prezidentské. Evidentní empirický důkaz. Díky. Eriku. No tak, co se týče Ruska, my jsme vyhráli tu studenou válku, my už tu druhou nepotřebujeme. A i když samozřejmě Obama chce nás přesvědčit, že máme mít tu další, ale moc to nezabralo. A máme ještě 2 měsíce, takže Obama s Clintonovou můžou se snažit dokázat, že Trump je loutkou Putina, jak prohlásil v debatách, ale spíš si myslím, že přestane o tom mluvit a možná vztahy s Ruskem budou lepší. Možná, nevím, za pár let můžeme navštívit Moskvu a zůstat a přes noc v Trump Tower na krásné plošidy nebo něco takového. Ale poslední věc jenom, že náš premiér Sobotka dneska napsal na Twitter, dost mě to pobavilo, že konečně budeme mít prezidenta, který ví, kde je Česká republika. Předpokládám, že to myslel tak, že má tu vanu, tak ví, i když nejsem si jistý, že tady byl někdy pan Trump. Jo, byl tady dvakrát. Jo, ve Zlíně. Ví, kde je Zlín. Jo, jistě. Takže být to nějaký závěr. Jako, no, jestli to ví, tak ví. To nejsem si jistý, že ví, aspoň ví, že tady byl, ale jestli by to mohl najít na mapě, tak nejsem si úplně jistý. Jak říká tady Jefim, není to moc chytrý člověk, tak... Takže závěr je, že se musíme 4 roky především spolehat sami na sebe. A na krásu našich slovanských žen. Evidentně má v nich zálibu. Nic, já myslím, že to můžeme aspoň tímto uzavřít. To je jako docela hezký finále. A ty, kdo zajímají otázky, které tady nastřelil Alexander Tomský, tak se dnešně zvu ještě jednou 1. prosince ve čtvrtek 17 hodin první série z debat, cyklu debat Budoucnost evropských konzervativců nebo konzervatismu v Evropě. Mějte se hezky a díky za účast.